Sakra, jak jsi to dělá? Jak smysluplně? Jako, já vím, že tady je to potřeba dát crouch jump, ale to je úplně těsně, jako, že to nejde. Ale jako, nějak to musí. Takže, to by bylo dobré to uložit. Někde. Třeba... Teď. Tak pojď. Bohužel nevím, kam letím. Už to začínám být dost tady. Dobrý. Proč mi to neskomplikovat? Lehce nepříjemný pocit. Dobrý, tohle je dobré místo na uložení. Kvalita. Dobrý. Chvilku jsem myslel, že jsem se zasekl. No asi ne. Tak, pojď sem. Tak, jdeme. Pojď. Tak. To by mohlo jít. Aspoň tady tohle část bych chtěl dodat. Dneska. Dobrý, takže se nasměrujem sem. Pojď. Pojď. Vůbec ne... Vůbec by mě zajímalo, kolik ještě zbývá téhle hry. Já se nechci dívat na jiné let's play, abych si neskazil jako první dojem, nebo tak něco. Abych si neskazil překvapení spíš. Bylo těsný. A díval jsem se na nějaké video, jako... Díval jsem se na speedrun, kde to už někdo... dobrý. Jako dohrál, asi. A podle toho, podle délky to bylo pěkně dlouhý, takže doufám, že to tak nebude. Hej. Dal by se říct, že jsem v polovině, přibližně. Že zbývá ještě hodina, jako pro toho speedrunnera to byla hodina. Což znamená, že pro mě tak pětkrát tak dlouho. No, tak už vidím, že přík, tam se musím dostat, takže jmená věc. Zrychlím. Jura inim poskak hujem kasis jendučí. Položit. Počkat, teď. Ježiši. Člověk se vždycky musí podívat. Sundat z ruku z myši. Podívat se úplně na klávesnici, což tím ztratí jako koordinaci pohybů tak trošku. Hrozný. Taky není úplně dobré místo na uložení asi. A jde to. Tak pojď. No, tohle mi nepomůže asi, že? A když se člověk dotkne bokem těch jehel, tak je po něm. Jo. Myslím, že někdo... No, nevím, jestli by to někdo dokázal odehrát na první pokus. Bez ukládání, to je opravdu děsivá představa. Já bych to asi neskoušel raději. A někteří speedrunneři... A to bych chtěl asi hodně jako... hodin praxe a opakování. Někdo by to určitě zvládl, ale... proč to dělat? Je zase tak... je oblíbená hra nebo tak. Budeme potřebovat vyšší výšku. Sakra. Teď, to je ono. Ježiši. Pojď sem s tím, no. No tak. Dobrý. Aspoň se to neuložil. Jo, takže těsně před výskokem vždycky dát kontrol, nebo tlačítko pro skrčení. No, já nevím úplně přesně kdy, ale někdy. Teď to uložím. Někde, pojď sem. Teď. Tak znovu. Ani nevím, kde jsem. A já myslím, že to už je ten žebřík někde, takže... jdeme na věc. Pojď sem. Sakra dělej. Jsem možná měl spíš... no, to je jedno. Spíš se měl podívat, kde jsem. Nahoru. Trošku sebevražedná
sebevražené rozhodnutí se podívat nahoru. Tak pojď, jseš, tam je. Takže je za mnou. No a když... Mně by možná prospělo. No tohle by mě prospělo. Asi. Prostě dopadnout. Ježíš, proč? Nevím. Já bych docela potřeboval možná... Dobrý, to je ono. To vložím na pevno. Potřeboval bych asi nastavit rychlejší myš, protože... To vůbec nestíhám ty pohyby, takže... Trošku aspoň. Dvojnásobek. To mě možná rozhodí úplně ovládání teď. No, je to asi lepší. Pojď sem. Ne. Ty, každopádně, no, nechci to zakřiknout, ale jakýsi pokrok tady vidím. Dobrý, to se rozhodně hodí. To už možná i bylo ono. Až uvidím ty červený světla. Pojď. Sakra dělej. Teď, ne. No možná bude lepší nahrát. Když to zase rozkákávat. Sakra, jsem to uložil, ne? Jsem trošku zmatený tady. Takže... Tak pojď. To půjde. Jo, to je ono. Zdržíme poslední šprušle. Tak to má být. Trošku akčnosti. Ještě se pro zajímavost. Skra. Skočíme dolů. Teď zjistím, že se to neuložilo, ne? Dobrý, no. Původně jsem, ze začátku jsem myslel, že možná budu muset se vracet vždycky stejnou cestou zpátky, takže bych musel se skákat dolů. Asi by to šlo po těch trampolínách, ale to by bylo teda extra otravný. No, vypadá povědomně. Čtvrtá fáze, nebo co? Tohle bylo mnohem rychlejší, než jsem čekal. Ne, že by mi to vadilo. Tak ukaž, co tady je za hrůzy. Tohle byla ta mapa, na které byly ty kliče, takže tady... Oh. Jsem nečekal úplně. Co sakra je zase? Oh. Sakra, já jsem myslel, že už nebudem dělat trampolíny. Tyjo. Jedna velká... No, tak to je drsný. Tady už to někdo zkoušel. Tak, tohle bude chtít trošku. No, to je docela drsný. Připravte se na odlet do vesmíru. Oh, doslova. Bych chtěl daleko hled, abych viděl, kam vlastně jedu. Jako, ne, kam se snažím dostat. Ježiši. Ty jo. Dá to mi odpočet? Ne, asi ne. To je připomíná portál trochu. Ty jo, tak to bylo drsný. Celá sranda. Jdeme na věc. Sem. Tak pojď. No tak, pojď sem. Jo. No tohle bylo moc vtipný, se mi líbí. To mělo být všechno takhle. Jo, dobrý, pátá fáze. Takový krvavý otisk tam byl vidět. Ukaž to. Tam na tom Gčku byl krvavý otisk. A už tam je ještě pořád. Zase, no tak. Tak nějak jsem dopadl taky asi. Konečně se trošku vrací ta komediánost. Zase jednou. Asi už tam moc nebude, ale dobře. Typuju, že to bude mít tak 10 fází, což mě teda nedělá radost tady. Nějaké dýchání někde.
Vítejte do 80milového baru na kraji vesmíru. Co to je? Udělejte si přestávku a dejte si osvěžení. 80 mil, to je kolem 40 km. Aha, tak tyjo, to jsem už docela vysoko. Greetings! Nefunkční osvěžení, jediné osvěžení, které funguje v Half-Lifeu, je tohle. A to je asi ten, co tady tak funí. Tak jo, takže... Jak jsem říkal minule, někdy... Tak tohle vás vyléčí vždycky, každá... No, když se k tomu postavíte, k tady tomu, tak ta plechovka vás vyléčí o jedno. Není asi tak potřebné ani. Se podíváme, co tady je. Tyjo, to jsem vůbec nevšiml tady tohohle. No, tak to jsou asi... Jo, to jsou ty věci, které to drží jako bez pohybu. A myslím, že 50 km nad zemí by nevypadalo takhle. Tohle už je opravdu kraj vesmíru, a kdo ví. Všichni tady opilí. No, Barney. No, konečně to pivo. 244? Tak to je to pivo, které vám Barney slibuje už od prvního Half-Lifeu. Už nějakých 5 let. Tak už to má konečně splacený. Těch 244 se hodí. A mě napadá. Možná bych se měl vylečit na 100%. Jo. A jdeme si vzít to pivo, konečně. Tak co máš, to je ono. Kolik? 250. A úplně to se mnou koplo, nebo co? Tyjo, se bude hodit. Dík, Barney. Doufám, že se... No, uvidíme. Kde, nevím, kde se uvidíme. Jo, to mi připomíná ty... Ty prosklené mosty v Číně. Tyjo. No, musím zjist... Oh, to je měsíc. Neměl jsem ponětí o tom? No tak, ten vesmírný výtah bych v podstatě využíval tady tyhle ty... Lana? Ale... Ty mi něco řekneš? Gordony? Syne. Tak a pokračujeme. To byla přestávka. Že by to používalo ty Lana... Prdele? Znovu. Ale bylo by to jako jenom v podstatě natažené. Nedrželo by to na pevný za... No. Nepodpíralo by to nic. Akorát by to drželo. Jako když vezmete míč na provazu a točíte s ním kolem sebe. Vlastně fungovalo ostřevdivá síla na to. A muselo by to být na rovníku nebo co? Protože... A muselo by to mít stejnou rychlost otáčení jako naše planeta. Aby to fungovalo, ten vesmírný výtah, jo. Teď si teda nejsem jistý. Jestli jsem na volném vzduchu. Gordon by měl mít teoreticky na sobě ten HEV suit, včetně helmy, takže... Tyjo. Že by měl asi... Asi to má i kyslík možná, i když pod vodou nemůže dýchat, tak nevím, co tady se jedná. Že to je pětkrát tak... No, šestkrát tak vysoko, jak na Everestu. By asi se Gordonovi moc nelíbilo. 250 životů. Zajímavý. Protože nic nedělá teď. Tak, kaš. Co jste si pro mě připravili? Byla nějaká hrůza. Zase jednou. Vítejte do posledních 1000 kroků. Na vrchol lezoucí z... věže? A ukáž. Udělejte to pomalu. Nežeňte se nikam krok za krokem. Tak jo. A tady mám neomezené množství životů. No tak... Že by to bylo tak jednoduché? Udělali jste svůj první krok. Už vám zbývá jenom jeden. Nebo první schod? To vypadá spíš jak dva, ne? Jo. To mi neříkejte, že to tak jednoduché.